Lidičky! Tady je moje ségra Laura. A jménem Kiki. Tak, já jsem youtuber Lukáš Deleter. Jinak mi říkají Bevko. Takže jsem na kanálu Bevko a určitě mi dávejte like. Já vám taky dávám like, jestli jste youtubeři. Nebo já jsem nejmenší youtuber a považuji mě za velkýho youtubera. Jsem frajer, takže dneska si ukážem, jak moje ségra tancuje. Že jo? No, předvedeš se? Tak počkejte za 3. Tak, no, my jsme si chtěli dát challenge o tohle. Kdo to dá do pusy? A jako zkusíme to. Dáš to takhle. Tak ne, no, protože moje ségra. Tak, kecám, je to dobrá ségra. Jenže ona nechce tohle spouknout, hele, já to udělám, koukněte. Uvidíme se zítra, našle, děkuji za váš pozdrav, dejte mi like, jestli se vám to, pardon. Tak, takže uvidíme se. Díky, čau. Pěkný den, pěkná pauza. Čau. Báčko. Báčko.